zjistil jsem jednu nepříjemnou věc. Mám zmrzlý hrávky a vůbec mi to nebrzdí. Ty vole, no tak. Ty vole. Tak, aby toho nebylo málo, tak jsem se znova vydal na Velkou Deštnou. Už jsem tady jel z několika směrů, ale ten jeden mi pořád chybí. A je to ta neznačená bunkrová cesta, jak jsem o ní minule mluvil, že by to snad bylo možné jet i na silnici. Už tady ale trošku nasněžilo a já doufám, že bude možný dostat se nahoru i na tomhle tom povrchu. Takže jdu skočit na kolo a jdu se tam zkusit vyškrábat. Trošku už mi mrzlou ruce, už asi je vidět, jak se klepe kamera. Takže rukavice, helmu, tady tohle kolo. No a tamhle se vydáme. Uvidíme. Uvidíme. Těším se na to. Jdem na ně. Hele, ono možná nakonec to bude jednodušší. Už to hrabe. To bude jednodušší jet právě takhle v zimě než v létě, protože je to teďka hezky promrzlý a nebude se to možná tak moc bořit. Přiznám se, že už se cítím trošku trapně, protože tu silničku posledních pár týdnů trápím v docela tvrdém terénu a slibuju ti, moje TCR-ko, že už tě, že v tomhle tom, v těchto terénkách trápit přestanu. Počkej, tyjo, teď mi to tady hezky hrabe. Přes ty rukavice necítím páky a potřebuji schodit na rychlejší převod, tak mi to moc nejde. Vždycky hrábnu na tu velkou páku a nemůžu nahmatat tu malou pod ní. Tak, při jízdě na kole je důležitý umět smrkat na námořníka. Tady kolem by měly být bunkry, překvapivě, protože tahle cesta byla postavená jako zásobovací cestička pro ty bunkry. Bunkrovka krásná. Tak jo, už jsem se trošku zahřál, tak už můžu začít šlapat normálně. Hop. Serpentínky. Schválně by mě zajímalo, jestli je tady segment. Na stravě, sakra, teď jsem zahrabal, na stravě udělaný. A myslím si, že není. No jo, hezky se to jede. A podívej se, jaká je to tady nádhera. Rn, rn. Tady je jeden bunkr, tady, a takhle to za mnou vypadá. Dobrý. No a tam nahoru potom jedu. No tak jo, tak valíme dál, ať se někam dostaneme. Rada do života jedna. Na zimní ježdění si nepořizujte pedály luky, protože nejdou na cvaknout. Ale jako vůbec nejdou nacvaknout. Normální SPDčka na to, na zimní ježdění.
Přijel bych si na druhou stranu, ale nedostanu se tam tady přes tuhle rejhu. Zkusíme. A dostanu. Joj. A dostanu se tam. Byl to boj, ale zvládl jsem to. Pozor, ale jo. Dobrý. Všechno v pořádku. Můžeme šlapat dál. No jo, tak se nám to hezky položilo a jde to rozjet. A to sakry. A to je krásná mlha tady. Zjistil jsem jednu nepříjemnou věc. Mám zmrzlý hlávky a vůbec mi to nebrzdí. Tyhle to fakt nebrzdí. Dobře, kotoučový brzdy mají něco do sebe. Například to, že brzdí i v zimě. Ty vole, no tak... Ty vole. Tady jsem to musel zastavit trošku jinak. Tak, tady to vypadá, že to sjíždí někde nepříjemně dolů, takže jsem asi zapomněl někde zatočit. Ono tohle je neznačený, takže tady bych se ani nedivil, kdybych prostě jel někam, kam jet nemám. Takže se podívám na mapku. Jo. Hele jo, tak to, co jsem jel vlastně, tady nějak jakože Deštný známe, tady už jsme byli minule, Deštný v Orlických horách. A co jsem vlastně minule vyjížděl na tu Velkou Deštnou, tak to byla ta lesa hlavní a tady ta lesa Klikatice až sem a tady po té červený potom dál a dál až sem. Ale teďka jsem se dostal vlastně tady a tady odtud touhle s tou bunkrovkou, tohle s tou zamotanou takhle. Jak tady je vidět. No a jsem tady, takže jsem tady blbě. Potřebuji se vrátit pár metrů zpátky a vjet to nahoru a dostat se až sem, takže jsem tak v půlce. OK. Já vím, která to je urbočka, tam kam jsem měl zajet. Ta byla tak hnusně zarostlá, tak jsem si říkal, tam tudy to nebude. Ale ono to tam tudy bylo. Tady to má být. Tudy nahoru. A pozor. Jo. Tak. Dostali jsme se. A přes to nejhorší. Teče voda, teče. Přes kamení skáče. Když ji někdo trápí, tak... Ta voda pláče. Prase jedno. Hrabu, ale je to dobrý, už jsem se chytil. A je potřeba zamknout diferák. Šlapat. Jak jsem vlastně minule jezdil tady po těch Orlických a říkal jsem, že jsou hrozně nádherný. Na konci nějakého videa to bylo, že vlastně kolem těch asfaltek vede spousta takových odboček do svahu a že jsem tam nikdy nebyl. Tak tohle je vlastně přesně jedna z nich. A takových cest, jako je tahle cesta, takových je tady nepočítaně. Když jsem právě minule sjížděl ten čertův důl, tak jsem tam stejných cest viděl prostě nesmysl hodně. To bylo úplně neskutečný. A sakra, jsem se chtěl uhnout jedný díře a málem jsem spadl z kola.
To jsou ty cyklistické dovednosti. Ale to je prostě, projet se na kole v tomhle tom, to je tak krásná změna, tak příjemná změna. To člověk musí milovat, to jinak nejde. Mně docela dlouho trvalo, než jsem vychytal oblečení do zimních jízd, nebo na zimní sezónu. Myslím, že jsem se s tím pral tak dva roky asi. Než jsem přišel na to, co a jak vozit. Na horáku většinou vozím Na horáku se snažím brát si do batušku ještě normální malinkou termosku s teplým pitím, protože po nějakých 40 km ve sněhu člověka hrozně mentálně nakopne, když si může dát teplý čaj. Jinak se teda snažím mít krytý klouby, ramena, kolena, lokty a teda kotníky, no, ale kdo mě zná, tak ví, já už jsem to v nějakém videu říkal, jestli to náhodou nebude i to předchozí. Kdo mě zná, tak ví, že tomu oblečení moc nedávám a jezdím docela nalehko. Nicméně ty klouby se snažím mít zakrytý. Na kolenou 2 nebo 3 vrstvy ideálně, na rukou taky 2 nebo 3 vrstvy. No a co mě mám většinou odkrytý, tak jsou právě holeně lejtka a jako tělo, no, hrudník, trup. Protože si myslím, že tam, když je srdce, tak to se umí postarat samo o sebe docela v pohodě. Jo, a teda krk, no, ještě. Dneska jsem si ale teplý čaj nebral. Sakra, ty to hoplo. Dneska jsem si teplý čaj nebral. Dneska jsem si vzal jonťáček. Myslím si, že už jsem těsně pod velkou deštnou. Ohohoho, potřebuji. On je z ledu pryč. Tohle je totiž tahle cesta. Tohle tady dolů, to je ta zelená dolů Jizina údolí. Jak jsem říkal, že na horáka to není. To je ona. Tady je ta zelená dokonce vidět. Jednou jsem to běžel dolů a pak nahoru. Je to docela tvrdý. Ale tohle je ještě v pohodě, jenom tam dole. Níž potom. Tam to začne brutálně padat a vypadá to tam, jak kdyby tam normálně vodopád, který zrovna v tuhle chvíli vyschnul z ty kameny a tohle. Tohle už by se na kole asi vydalo, ale tam níž je to fakt problém. Nebo tam níž by to byl problém. Jo, hele. Už jsme přímo pod velkou deštnou. Jo, tohle bude asi zajímavý. Tam nahoru bych se měl dostat a potom v tom terénku. Bavil jsem se tady teďka s jedním běžcem a říkal mi, hele, tamhle dokonce ještě běží za mnou, možná bude vidět. Jo, je tam, je on. A říkal mi, že by to na silnice nejel. A já si říkám, jestli to teda mám zkoušet nebo ne, fakt je to tvrdý. Myslím, na velkou deštnou je to odtud 500 metrů, tak to snad zvládnu. Tak šup na kolo a frčíme. Úplně se to nepovedlo, to vyjíždění, a ono je to možná dobře. Jaj. Když celou cestu vezlo kolo mě, tak ten zbytek povezu kolo já. Jo, kluku jeden. Ty vole. Ale to paráda. Tohle se to musí člověka balit. Hele, přímo před mnou je velká deštná. Jak to natočit, aby to bylo vidět. Tohle, to je ta rozhledna. Musím se na ní podívat. Dobrý, ne?
je to tady pěkně namrzlý. A obávám se, že se zhora nebude úplně zasvítit. Sakra, mě mrznou v ruce, já nemám rukavice a tady je fotka úplně. A úplně skutečně. No a jo, jsme tady. Takže takhle to vypadá dneska na Velký deštník. Super, ne? Krásný rozhledy. To je bomba. Tak jo, sakra, mě mrznou ty ruce, já musím dolů, čau. Protože mi zamrzly veškeré baterky, co jsem měl, tak už nemám zase jak natočit sjezd. To ale vůbec ničemu nevadí, protože ty sjezdy už jsme se tady natočili několikrát a já teda skáču na kolo a jedu dolů. Začíná se stmívat. Stmívat se začíná taky, ale to hlavně všechno v mlze. Takže já teda skáču na kolo, frčím dolů, protože začíná se stmívat, je to v mlze a je mi zima. Tak zas někdy běhejte, bajkujte, užívejte a čus bus.